Faninky Káti Tomičkový. budeme pít. Míša, Dezi. Já budu asi hrozně křičet, protože už mám asi takových 10 minut sluchátka. Káťa nebude už mluvit, což je dobře, takže neslyšíte jediný slivovodní. A tady Natka je slepá jak patrona, takže úplně vynikající kombo. Já bych úplný hovno po nějakým pečení, takže to dopadne velice špatně. Cukr, moučka, jsou vejce, klidu. Vidím, no nevidím. Mám jich přesně 6, ještě nikam neplácat. Olej a kakao. Dobře. Půl na půl. A kam? No, to je jiný na zem. Počkej. Tak, jdeme na to. Aha. Já bych to vykrl sem. Co? Vem pytlík s moukou. Tohle. Polož ho, otevřít. Co to bylo? Hej, co ty robíš? No, polož. Ty můžeš taky? Můžem všichni? A mám si pár. Výborně. Tak takhle tam. Ty vole, zlomí tu ruku třeba. Výborně. A to jako takhle. Hej, kámo, už jste to myslí. Jednou tady nejsem a je to špatný. Je to na zemi. Ještě jedno chybí. Já míchám. Já míchám. Co dá? Počkej, je zjela. Jsi celá bílá, vole. Hele, kde je ta Kateřina, k***a? Vole, se směju, nevím. Já tě neslyším. A ještě potřebujeme 6 let potom. Ona utírá teďka, aby tady nebyl bordel. Přijdu. Já to trošku... Co je? No jo, no tak jako co mám dělat to? Zlechnout k tomu nebo co? To je vejce, to poznáš. No. A co s ním mám dělat? Jako jenom ho rozbít nebo rozbít ty žloutky od bílku? Na ty jsem zvládla. Ne, prej, to má, chce Káťa dělat nebo co? Ne, Natka. A rozdělit tvoj žloutku? Proč ne? Ne. Jo, počkej, co? Co? Rozdělit to, že... 6 vajec! Nemáme, no. Nemáme 6 vajec. Rozdělit to žloutku. Ne. Takže jenom rozbít. Co je? Co děláte, holky? Jsou v tom ty vejce, nebo ne? No jo. Tak to umím taky, počkej. Co je? Ty si to jebnula hlavu? Nebo co? Co se to tady děje? Jak se vajíčko ještě? Ty vole! Já jsem tady jediná normální, kdo umí rozbít vejce asi. Jo, díky. Proč je to dotklo hlavy? Co se to tady děje? Já myslím, že na to není potřeba nůž. Lidi, je na to potřeba nůž nebo ne? Já si myslím, že ne. Na co? To je v pohodě. Já to zvládnu, neboj se něčeho. Děti, z toho plyne jediný ponaučení. Cože? Zástěra. Káťa ji nechce nikdy, takže má co má, já jsem čistý. Asi. Hej, ty se nebudeš spouzet. Kuchaři. Hele. Já nevím, jestli máme tolik másla. To odměřím, já se mám. 250 gramů. Uj, mi dáš asi do toho. Aha, to je celý máslo.
žila. Co je? No, to je suroviny. Ups. Co je? Pasta přípravy. Pečí příplech, my mažeme tukem, sypeme hrubou mouku a vejce rozkopeme a rozdělíme na žloutky a bílky. Jako jenom ho rozbít nebo rozdělit žloutky od bílku. A rozdělit tvoj žloutku? Proč ne? Ne, nemám. Jo, počkej, co? Co? Rozdělit to žloutku. Šest vajec. Hlavně, že jsem se ptala. Z bílku už máme pevný sníh. Tak to nemáme. No to nemáme. Tak to se stane s tímhle. Řeknu zavolení, já umu rada. Co mám dělat? Mám rozklepnout bílek, dobře. Co je? Stop, mám tady stát. Výborně, tak já budu vibovat. Prej nemáme se ničeho dotýkat, prej. Ale jsem prej viděla sama. Už se bojí osmý vejce. Jako na lodi. Jako na lodi. Ježiš, co děláš? Už nemáme kudly prostě na to, aby se to rozklepávala. Ty už to mějí, se to líbí rozklepávat to prostě rukou. Tak to je takhle do ruky, já tam nastavím. Já tě to neteče, kámo. Ty vypadáš hodně zluděně. Nevím, co se tady děje. Přitom jsi hnedka, přitom jsi ta druhá pošep kuchařovi hnedka. Káťo, už to vydáme. Je tam žloudek. Já ho vyndám. No, co to je? Co to je? Lidi, co je tohle? Debil. Ne, tak ten vrchní. Tak tenhle. Dobře. To je tenhle, co máš na ukazováčku. Teď to zmáčkni, já jdu dál. Nemáš tam ruku. Myslím, že když si děláme ten bílek, že tohle nějak, takže prostřičíme. Odbetně k vodě. Ještě trošku máš mačkat, pre. Co to celý točí, vole? Proč se ona se bude dělat sama asi, nebo já nevím. Zapomeň, dej to sem, já chci taky vařit. Dej to sem. Dej tam trochu cukru. Jo, jenom pár, jenom takhle. Co se stalo? Odkryj si vás. Ty vole. Ne, ne. Ani vlavo. Moje všetko lejno. Tak to nevídáš, ale to nevídáš. Co se? Kvalitní snížek. Hodně ho zbylo. Ty vole. Tak ten je. Káťa to za nás udělá. Aha, jde vymazat plech. Prej máš vzít ruku, setřít to z toho a vymazat s tím plech. Vem si to všechno s tím lžící rukou. Tak a matlej, to ti jde. Máš to asi vylejt. Můžu? Určitě. Ty vole. Dobrý. Teď se to musí vyškrabat. Co chceš? Je toho málo? To je hodně málo. Ne. Hodně to musíš vyškrábat. Fakt hodně. Jo, všechno vyškrábat. Hele, nemá to černý bejt i nahoře. Co? To pak čokoláda, ne? No, však černý, bílý, černý. A co dělám? No, co s tím? To je jo, pak teda... No. A to, no. Hele, já už vím, jak to uděláme. Rozprostřem to na celou plochu, pak to rozřízneme v půlce a přeložíme to. Ale ne! Tam je čokoláda! Co? Tam je čokoláda! Tam nemáme
Kakao. Ne. Navrch. Ne. Fuj. Ne. Já to víc nebudu. Čokoláda. Jaj. Co je, už nešlo? To mi pěstí ještě chvíli neušlo. Co s tím? To zvětší objem? Nahoru. Čokoládu. A to mám rozpustit v tom? Hej, neber mi moji práci. Je tam ještě co škrabat? Ne? To máslo je furt tvrdý jak kámen. A Káťa to dala do trouby. Furt si myslí asi, že to bude mít jako, že to bude mít nějaký smysl. 10 minut. A je hotovo, jo? Can stay forever, let's play pretend. Co je? Tonight. Běžám, běžám! Co je? Ty vole, ona vás mixuje. A horký máslo. Dobrý? Trfila jsem se, tam slyším. Co je? Káťa nestíhá. Nalámat. Na mě dýchej. Mě by docela zajímalo, co se to teď tady děje. Tak. No, mám povídat. Právě jsem debil. Rozpustil jsem čokoládu. A asi jsem to neměl dělat. Jo, jo, ne. Ale měl jsem to udělat s mlíkem a s... Vůbec nevím. Takže... Jsem úplně vyčerpaný z tohohle. Pravá! Pravá, takhle. Levá! Otočit! Ježišmarja! Tak a skočíš a dá. A jdeš. Tancuješ? Je to máslo s tvarohem, pomalu. 40%. Ani 40 minut nebudu míchat. 100%. A kurva, už dost. Tohle, teda. Tak to nějak ukáž. Ano, video, kterým youtuber prostě nemůže mluvit. Ale já to tady vedu velice do... Oh, kámo, to je hustý čup. Prej stop, máš už přestat. Kámo, máš to dobrý. No, a máš to ochutnat, já to nechci, ochutnej to. Dej to do půjde. To je dobrý. Je to dobrý. Kamo, ještě tady je youtuber, běž si mojí ruce zase, jo? To je ten, prýbíjí na kamo. Jseš idiot? Jste to zase vyjektidli někam. Skoro to vysypala, úplně retardovaný dement. Ale to nevysypeš. Má něco dělat? Nešahej, prosím, na pracovní plochu, kurňa, já neumím mluvit, tak se neslyším. Plochu, protože tam je rozpálený ten pekáč. Po velmi dlouhé době jsme teda na vrch dali jenom takhle ty vrstvy, jednu tu bílou, jednu tu čokoládovou. A výsledek je ku podivu fakt jako dobrý, s tím, že my to samozřejmě musíme nechat vystydnout v ledničce, že to bude jako lepší zítra. Ale jdeme to ochutnat. Na zdraví. Ta čokoláda nahoře si myslím, že to hodně zachraňuje. Spodek je lehce crunchy. Na to, v jakých jsme to dělali podmínkách, klidně 8 z 10. Tak čau lidi, mějte se krásně. Děkujeme za pozornost třeba ještě. A tohle neskoušejte doma. A už vůbec nenechte někoho, kdo neumí vůbec. Jak se to říká? Dejte like, odběr. Meta, metečkou snít. Můžete mluvit třeba zvlášť? Ne. Odcházím. Bye. Never have fall, guys. Yes. Bye.